Dnes, 10. září 2017, byla zahájena v Rakovníku v Rabasově galerii členská výstava Sdružení středočeských výtvarníků, které jsem se zúčastnila. Tady jsou ty obrazy moje. Tyhle ty dva, na konci je uvidíte ještě jednou. Vystavují tady středočeští výtvarníci s Příbrami. Jsou zde Zdenička Fiedlerová, tady Mojsejová, Milada a ještě uvidíme obrazy Čápové, Dáši, tady jsou ty Dáši, Čápové obrazy. Byla to moc hezká výstava, krásná atmosféra. Řečníci řečnili od srdce, takže to bylo takové teplé setkání se všemi. No a já jsem i ukazuju moje obrazy. Jsem ráda, že jsem byla přijata jako host na této výstavě.